Psalmy Hajset, ať uděláme písničku o tom, proč Vojta dostal ban. Co si o tom myslíte? Jako nemusí to být žádný majstrštyk, můžeme to napsat jenom krátce. Tak jo, uděláme to takhle. Napíšeme song, proč má Vojta ban, a pošleme to pak Hajsetovi na feed, ať tam nahraje nějaký vokály. Já bych to viděl asi takhle možná. Ale já si na tvému kytaru a nebudem vymýšlet žádný píčovny dneska. Jo, dneska to bude seriózní. Tak počkej, ok, bude to country asi, no. Tak co opět, co cítíš z toho nějaký videoklip? Is this nová songa pro další animovaný klip? Actually by mohla být, no. Jednou takhle v pondělí, když psal Vojta Metlovi, zjistil, že má na svém účtě ban. No prosím, ty vole! A jednou takhle v pondělí, když píše Vojta Metlovi, zjistil, že má na svém účtu ban. Potřebuju k tomu návaznost nějakou. Jo. Metla to bral nemile, bude to stát prachy, debile. Uklízet si budeš od teď už sám, ok. Je to dobrý, vole. Potom, hele, ten text by měl pokračovat nějak, jakože Vojta se ptá, ale proč mám ban, jako, chápete mě? Jo, máme nastíněný story toho songu. Má příběh písně prostě, jo? Takže teďkon Vojta píše Metlovi, že má ban, Metla říká, uklízet si budeš sám. A proč má ale Vojta ban? Vydáš to pak někam Spotify, klasika, Tidal, všude to bude. Otázka, proč je ve vzduchu? Metla se škrábe na uchu, díky Johnny, to se mi líbí, vole. Tenhle songwriting mě baví, protože se vůbec nemusím snažit, boys, to se mi líbí. Ano, Vojta ještě mluví takhle, no. Otázka, proč je ve vzduchu, metla se škrábe na uchu. To se zpíš vohnoutí, ty vole. Ještě bych to zpíval. Otázka, proč je ve vzduchu, metla se škrábe na uchu. Možná tam navázet na Hajseta, protože dostal úplnou smršť od Kindru, proč má Vojta ban. No, vejde, Hajset s tímhle přišel, jo. To byl jako Hajsetův nápad, že uděláme písničku, vole. Ale teďkon Hajset si hraje Dark Souls, ale já tady makám. Prostě, ale takhle to funguje. Hele, existuje něco, čemu si říká Shadow Producer. To je producer, který stojí v pozadí ve stínu a vytváří ten hit, zatímco ta popová hvězda je vepředu. Takže já bych to viděl tak, že já tady napíšu banger, Hajset to pak naspívá, samozřejmě s jeho mámou, jeho máma bude tančit v klipu, a já z toho pak jenom dostanu prachy, ale nebudu slavnej, chápeš? Za to metla se škrábe na uchu, bych dal Vojta zatím tiše umírá. Počkej, otázka, proč je ve vzduchu metla se škrábe na uchu? Jo, jasně. Vojta uvnitř tiše umírá, ok, jakože myslíš to, kde mám trsátko, vole, zazem se, dobrý. A otázka, proč je ve vzduchu, metla se škrábe na uchu, Vojta uvnitř tiše umírá. A teďkom potřebujeme ještě tím, co to zavřem a máme jako první sloku hotovou, jo? Takže teďkom je to takhle jako po třech větách, jakoby, řekl bych. Bičován je na páse, trochu přerůstá v pase. Bičován je na páse, nebo... A smutný je i radovan, nice! Smutný je i radovan, no, počkej, to jsou všechno dobrý rýmy, boys. Na páse, ok. Teď bičován je na páse. Hoši, všechny ty dobrý si pamatujte, vole, já to nestíhám prostě psát. Já bych potřeboval k sobě nějakýho toho lyric jako writera. Prosím vás, nechce se mi někdo starat o ten text, čistě. Teď bičován je na páse, trochu nám přerůstá v pase. Metlův bičík už se ozývá, ok. Zývá. A z čeho by měl jít refrén? Práce v McDonald's mu nevoní. A nebo v refrénu by se mohly zpívat všechny různý důvody, proč má ban. Zývá. DMCA. DMCA nekop. Počkej. DMCA nekopára. LGBT komunita. DMCA nekopára. Slovo na N. Jo, počkej, to je jaký dobrý, počkej, to je jaký dobrý, no. DMCA nekopára, slovo na N. Ty vole, nevím, jak bych chtěl, ty vole, tam napasoval úplně. Teď bičován je na páse s viděnou práce na kase. Počkej, to je jaký dobrý. N-word, co ještě, za co ještě můžete dostat ban, vole? N-word z úst radovana. To se bude hrozně blbě frázovat, vole. Úst radovana, DMCA nekopára, nebo N-word z radovana. Nebo N-word... Kurva, Enward mistra Radovana. OK, to je dobrý, dík, mate, dík. Vojta v mekáči otáčí v pláči maso na pekáči.
To je taková zrepová pasáž, no, tomu bych se dneska vyhnul radši. Já musím vymyslet ten moment, já musím vymyslet ten, tu melodii pro ten refrén, vole. Já nemám melodii pro to. DMCA nekopada nejde prostě zpívat, vole. To by mělo být jako DMCA nekopada, jo, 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 jo. DMCA, DMCA. Jo, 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 já jsem na to přišel, to bude takhle, DMCA, nekopára, N-word, mistr, raru, se nesnáším, Marek zbaží, mě, že to někomu ukážete, ty vole, to, co tady děláme, jo, songwriting je intimní věc, to je jenom mezi náma, LGBT, jakože bude, ten refrén bude vždycky, DMCA, nekopára, N-word, Mr. Radovaná, LGBT komunita. Potřebuji prosím vás pokračovat s tím jak. LGBT komunita na stream už nám nezavítá. Už nám nezavítá. OK, takhle by to šlo. To je dobrý refren. DMCA nekopára, N-word, Mr. Radovaná, LGBT komunita na stream už k nám nezavítá, yeah. Budu mít hlas jak Johnny Cash, vole, píčo, než tady skončím z toho. Metlo to bral nemile. Bude to stát prachy, debile. Metlo, jsi tady, mohl bys nahrát, prosím tě, bude to stát prachy, debile, v tempu asi 125 BPM, děkuju. OK, hele, dobrá, druhá sloka, zjednodušíme si to, druhá sloka, budou reakce ostatních lidí, jo, jako příběhově, řekněme, v rámci toho textu. Takže teďkon chceme reakce jiných lidí na to, že Vojta má ban. Takže Herdin, Check Cloud. Herdin se tiše usmívá. A popularita mu narůstá, to je dobrý, počkej. Herdin se tiše usmívá, popularita se nedá, vole, počkej. Herdin se tiše usmívá, viewer count mu nabíhá, a teďkon ten... Haha, Vojto, co by tak řekl Herdin, vole, prosím vás, co by tak řekl Pavel, jako takovýho typickýho, jako aby se Vojtovi vysmál, vole. Počkej. Kdo je teď zadet streamera, to je dobrý, no. Teď prostě přijím vás tu pasáž s Čeklaurem a Žaludem. Žalud hned točí reakce, Herdin dělá krátce. Počkej, tak Herdina už to vynechám, moment. Cloud už mne si ruce, čísla rostou pruce, vysmíval se z dálky, sázení šampion Twitch války. To se mi nevejde už do toho formátu těch veršů, jak to mám, jestli víš, jak to myslím. Něco z reakcí, no. Mám dělal se do Discordu. Hele, já to fále asi víceme, jako to, takhle to je dobrý, děkuju. Žalud už se raduje, jak na ban zareaguje, Herdin příval normíz nedává, kámo, Belfire, vole, prosím vás, dejte Belfireovi sušenku, ty píčo, to je dobrý, dejte mu jednu milu, to je výborný. Žalud už se raduje, jak na ban zareaguje, Herdin příval normíz nedává, děkuju, kámo, za to ti děkuju. Možná bych tím úplně nahradil ten první, vole, s tím Herdinem. Tak místo Herdina dáme Flygun, vole, víš co, to je easy, vole. Místo Herdin dáme Flygun a hned to máme, prostě je nahradíme tady. Jo, počkej, ale kdo je tu teď za dead streamera, jo? Aspoň Pavel bude rád, že si neděláme dead streamer žouky z něho. To by mohl být klidně konec, jako to by mohl být klidně konec druhý soky. Co říkáte? Jako, vole, nechci, aby to mělo 10 minut, víš co, pak na to Petr bude zase hodinu reagovat, vole. Herdin přijel normý zena, Bitcoin zase dropuje, proč Vojta další kupuje, kolektorku většina prodává, počkejte, borec. Takhle to mám rád, když někdo dropuje kompletní rýmy, vole. Flygun, kurva, tam to bude těžký narvat to, Flygun? Flygun, vole. Melichar se usmívá, dáme, vole. Dáme Melichar místo Flygun, to se bude hodit víc. Bitcoin zase dropuje, proč Vojta další kupuje, kolektorku většina prodává. A zase refrén. DMCA nekopára, N-word. Počkej, já furt nemám ještě vyřešený ten refrén úplně jako kompletně, jo, ale máme tady nějaký jako vyřešený progres už. Místo nabíhá, rád nabývá, jo, počkej, kde, co mi nabíhá, viewer count mu nabíhá, jo, no, nabývá možná, to je pravda. Dáme viewer count mu nabývá, okej. Okay. Kolektorku večera prodává. Tam nám ještě bude chybět jedno nějaký sousloví, ale potom prostě DMCA nekopára, N-word
mistra radovaná. Jo, to je ono, vole. DMCA, neko para. N-word, mistra radovaná. LGBT, komunita. Na stream už nám nezavítá. Něco takovýho, no. Hajzete, vole, budeš muset naspívat vokály, bro. Hajzete, vymysli si část sloky. Hajzete, dáváš pozor? Hajzete, prosím tě. Potřebuju poslední verš do druhý sloky, jo? Hajzet píše Robovi, ať kytaru hned nažaví a další píseň i hned udělá. Jako můžeme si to takhle napsat, no. Zabanovám na Twitchi, nalada úplně v piči, nikdo neví, co teď bude dál. A nebo to by mohl být konec, vejde, jakože fakt smutným hlasem. Zabanován na Twitchi, nálada úplně v piči, nikdo neví, co teď bude dál. Tak moment, já tu teda nahrát tu kytaru do toho rytmu, no. Já to prostě musím nahrát, vole. Tady není no way around that. No dobrý, vole, přesně, už to asi nezahraju. Software nám pomůže, vole, to prostě dorovnat. Proč to nesedí? Počkej. Já jsem kokot úplně, počkej, ne, ty bici nejsou rychlý, já to mám jenom na blbém bodě, já jsem si to někde střihnul, ať mi to nesedí do toho. Takhle to má být, no. Ale musí to být na ten klik, to je důležitý. Počkej, tak když budu zpívat, bude to sedět nebo ne? Jednou takhle v pondělí, když píše Vojta Metlovi, zjistil, že má na svém účtu pán. Jo, bude to sedět. Já nahraju kousek týky tady zas. Ten pičován je na páse, s vidinou práce na kase, Metlu pičník už se ozývá. Já to mám úplně nějak rozjetý, vole, proč nejsem schopný ty 4 doby dodržet, vole. Já to musím narovnat, vole, já jsem někde udělal zásadní fuck up, tak to nejsem nikdy schopný nahrát jako přesně už, ty vole. Pičován jen na páse, s vidinou práce na kase, ono. Metlu v piči už se ozývá. Ten Tenacious D vibe tam bude super, jakože mám zpívat víc jako Jack Black, jo. DMCA! Počkej, já musím upravit mikrofon, no to nestojí na piči. To je dobrý text, no. To se vám pojedlo, boys, docela. Vteřinu, já jenom zapnu, jo, zapnu si kompresi, ať můžu křičet. Jo, dobrý. DMCA nekopára, N-word mistra radovaná, komunita. Jo, to bude dobrý, ty vole, počkej, já tam dám i ten rytmus, to bude prdel, kámo, počkej. Ram, dva, tři. Mrtka, ty vole. Já už to mám totiž vymyšlený, vole. Já to budu dělat na dva kusy. Ozývá. Tři, čtyři. DMCA nekopára. Hej! Nevím, kdo co poslal, děkuju, vole. Víc hlas jak Jack Black? OK, počkej. DMCA nekopára. N-word mistra radovaná. Takže takhle, jo. Hele, ono, když to, víš co, hele, musíš hned udělat vokály, kámo. Musíš udělat vokály, moment. DMCA, neko para. DMCA! To nezaspívám. Už se ozývá. DMCA. DMCA, neko para. Jsem to zaspíval pokaždý jinak, že jo. Ale tohle, to je jenom pro představu. My to pak můžeme nechat naspívat někoho jinýho. Čekaj, jak zpívá, jak zní ty vokály dohromady? Jo, zní to dobře. To se mi líbí. Tak teď dospíváme tu druhou půlku refrénu, OK? LGBT komunita na stream už k nám nezavítá. Jo, jo, jo. Musíš mít ten... Musíš mít velmi heavy sound, jenom jako Olda Říha, vole, katapult. Já to zkusím ještě víc jako Olda Říha, jo? Vteřinu, vole. Já zkusím tu druhou půlku ještě jakože hodně Olda Říha. Para, N-word, mistra, LGBT komunita na stream už k nám nezavítá. Zítra nebudeš mluvit? Tohle je můj normálně přirozený hlas, ale bez nevím, čem mluvíš. To je hrozný. Tak se mi to líbí, ty vole. Sorry. To zní jak kabát, kdo to řek? Derpe, vole, to zní jak kabát. A kurva, budeme se jít zpátky, vole.
We need to go back to the monkey, ty vole, to ne, jestli to zní jak kabát, tak that's so fucking damn wrong. Prosím vás, je tady nějaká žena, která by byla schopná nahrát na to vokály? Ideálně v těch tónech tady, který já jsem zaspíval svým medovým hláskem. A zní to asi takhle. DMCA Nekopára! Počkej, já to dokážu, počkej, vteřinu, jeden chvíli, ten... Já to dám. Metlův bičík už se ozývá. Ty! DMCA Nekopára! Dobrý, no to jsem úplně nedokázal. Pozadí řve hysterický čurák. Kámo, teď to zní jak nějaký crossover, vole, dá tam nějaký. Počkej, já to ještě jenom. Kase, Metlův bičík už se ozývá. DMCA! Nekubára! To je dost špatný, no. Tak, moment. To není tak hrozný, vole, jak jsem si myslel. Počkej. To je hrozně vysoko. LGBT komunita! Já mě mrzí, že to musí poslouchat mý sousedi. DMCA Nekopára and world mistra rodovaná LGBT komunita. Jak tam vzadu řve ten kreten? Hned to navážeme, úplně hned to pojede. Žalud už se raduje, jak na banza reaguje. Herdin příval normíz nedává. To musíš vyprávět jak pohádku, rozumíš? Udělal bych z toho pak komunitní píseň, nebo to pár lidí naspíval, pak bys to poskládal do jedné písně. Jako to je dobrý nápad, udělat z toho takovou kazmovo cizí zeď. U toho jsem byl taky, probíhalo to úplně stejně. Jenom to trvalo měsíc, no. Dobrý. Melichar se usmívá, viewer count mu nabývá. Kdo je tu teď za dead streamera? Bitcoin zase dropuje, proč Vojta další kupuje? Kolektorku večera prodává. Hajset píše Robovi, ať kytaru hned nažaví a další píseň i hned udělá. No a to je jenom refrén na konec, ne? Teď zjišťuju, že když záměrně zpívám jako úplný kokot, tak mě to až tak nevadí, protože je to záměrně. A já si říkám, jestli na tomhle celý ohnoutě nestojí, ty vole. Hele, já vám vyexportuju demo, jo, hoši, čere. Čere, vy jste prostě, jste teďkon můj tým. Já to vyexportuju, to, co teď máme, a vy mi na to pošlete všechno, čím do toho můžete přispět. To neplatí jenom pro Hajzeta. Vy prostě do toho můžete dát úplně, co chcete. Můžete do toho nahrát flétnu, vole, můžete do toho zahrát prostě dřívka ozvučný, je mi to jedno. Prostě dejte do toho srdíčko. Dobrý, čere, jdeme pokračovat ještě na tom textu, jo. Ještě jsme neskončili. Máme jednu sloku, refrén, druhou sloku. Teď potřebujeme nějaký něco prostě, co tu písničku zlomí, prostě v těch třech čtvrtinách, něco, co změní celý ten průběh. Solo, kytarový solo, že bychom tam dali. Já myslím, že z druhého refrénu by právě bylo super, kdyby se to lámalo do nějakého bridge. Do nějakého trošičku změněného postupu, nebo něco takového, chápete mě. Možná by to mohlo zůstat na tom F-ku. Na stream už nám nezavítá. Čere, vůbec nevím, co se mi stalo. Prostě přišel pan, přišlo to tak nenadálo. Hrál jsem si Nekoparu, nič som nerobil. A najednou bez peněz jsem se probudil. Něco na emo style, jako My Chemical Romance. No nebo spíš, že bychom tam udělali, vole, nějaký tool do toho, no. To se možná dal. Zmizla Vojtova soudnost, točí se jak Fibonacciho posloupnost. To je dobrý, vole, počkej. Ale zase to je takový na Vojtu ošklivý. Teďka mám ban na Twitchi, nálada úplně v piči, ostatní sbírají mý diváky, Metla stopnul chechtáky. Aha, Michal se nám tady blejsknul, vole. Jaká je Vojtova neoblíbenější tool písnička? Lateralus, to znamená jediná, kterou vole vůbec nemám rád, ano. Stingfist, chci jako dostat tam nějaký lateralus joke, bylo dobrý, jo. Už nebude tak zase Agrealus, chci nepozorovat lateralus. Počkej, už nebude existovat Agrealus. Začnou poslouchat hlavy mi dokola zní lateralus. Správně debilní, no. Změna tempa bude lepší, možná jo, možná tam budeme se prostě zpomalit. Jinak Hajzet mi to poslal, prosím vás, jo. Hajzet mi poslal svůj stopu.
On mi to poslal v MP3, lol. Tyhle věci se posílali ve vavkách, hajzete. Žalud už se... Vždycky jenom to moc nesedí, vole. Žalud už se raduje, jak na banza reaguje. Herdin příval normí se dává. Nelichar se usmívá, viewer count mu nabývá. Kdo je tu teď za dead streamera? Bitcoin zase dropuje, proč Vojta další kupuje? Kolektorku Vyčra prodává. Hajzet píše Robovi, ať kytaru hned nažaví a další píseň i hned udělá. Kamo, Hajzet má nádherný hlas, boy boys, ty vole. Upřímně, Hajzetův hlas je úplný zlato, vole. Jestli ho necháme odspívat celou tu sloku možná, ty vole. A já jsem nad tím včera seděl do 3 do rána, takže jsem lehce unavený. On už má unban. Fakt jo. To je sračka. Tak to, aby jsme to dneska rychle dodělali, no. Jako ne, že bych to Vojtovi nepřál, jo. Ale jsem teda kurva zklamaný, že už má unban, protože to jsme teda nestihli úplně vydat, no. Počkej, jak píše Joshua, jako že bych tady na tom songu jenom, že by tady byl jenom konec. A on už má unban. Smůla. Takže teď si vezmu jinou kytaru a potřebuji si nahrát ty exotický, vole, tam pičoviny. No a pak budeme se dodělat text a tam zase přijde řada na vás všech. Na vás všechny. Tu kytaru jsem zapojil kvůli tobě, Čere. To je dobrý. To je dobrý. To zní jak nějaká skruná balalajka, vole, nebo něco takový, jo. Not bad. Píše mi Citrn do PM, že ti poslal do mezi hry nahraný klávesy, kdybys měl zájem. Jo, počkej, už to mám. Počkej, poslechneme si, co nám poslal Citron. Skurvená pohádka, let's go. Počkej, to je docela dost špatný, to chci, no. Je to trošičku možná busy, věřím, že možná by to šlo trošku líp, ale to je jedno. Miluju to. Tady odteď tady dělám stopu, která se už navždycky bude jmenovat Citron, tady vlevo, takhle, jak to vidíte, jo. Well done, Zdeňo. Tak přesně proto jsme spolu měli kapelu, vole. Ten poslední tón. Já tady totiž jsem včera v noci, když už nevíš co, tak tam dej normálně heavy metalový prkna, jo. Takže já jsem tam dal tohle. Ale zase teď si říkám, že je docela ty vole zločin tam nedát nějaký nesmysl, no. Jakože... Vteřinku, tak já ještě něco zkusím. Počkej, já musím vychytat tu tóninu trošku. Počkej, já to zkusím jenom píčovinu, jo. Jasný, jo, tam musí být tohle, počkej, já musím vychytat i tohle. Já musím, počkej, jenom musím zavřít ten taping, vteřinu. Máš to mono, Robe, a co jako? Já vím, že je to jenom v pravém, já se omlouvám, počkej, jak já to mám doprostřed. Já to zkusím tam nějak poslat. Třeba to dopadne. To hra jako na slepa, pak uvidím až. Jo, to asi by šlo.
To bych si asi dokázal představit už takhle, že to nechám. Spěch, Vojta už nemá ban, já vím, no. Hele, co ty refrény? Co kdyby jsme do refrénu teda ještě vymysleli něco víc? Máme tady DMCA Nekopara, N-word mistra Radovana, LGBT komunita na streamu, už k nám nezavítá. Co kdyby jsme vymysleli víc věcí? Třeba TOSK... To TOS jsi do refrénu chtěl bych, no. Jakože DMCA, TOSK, víš, jakože nakonec. Co to je TOSK? Jakože by tam bylo, chápeš, jakože... Diváky, metla mi stopnul chechtáky, už nebude existovat agrarus, v hlavě mi dokola zní lateralus, kam svou budoucnost povedu, z čeho koupím si mekáč k obědu. DMCA, Nekopára, N-word mistra Radovana, LGBT komunita, na stream už nám nezavítá, TOSK. Víš, jako takhle. Ale potřebujeme něco k tomu. DMCA, TOSK, to je dobrý, jo. DMCA, TOSK, Twitch partnery, bičem pleská, wow. Nice, kamo, to je skvělý, to je dobrý. A to můžeme zpívat jenom v tom posledním refrénu, dělám prostě nějaká změna, víš co. Ano, to se mi líbí. Banem pleská. Banem pleská možná lepší, no. Máš to tam, počkej, máme metlův part, mi dorazil tady do mailu. Metla to bral nemile, bude to stát prachy debile. Tady. Metla to bral nemile. Tady, bude to stát prachy debile. Bude to stát prachy debile. Ukázat si budeš už od teď sám. Vesničkej skřek. Dáska, proč je ve vzduchu, dáseš krádem. To je otaz. Zívá. Pohrajeme si s metlou, uděláme si ho hláskem něco fakt epického, ať to má prostě balls. Ještě by to mohlo i přes telefon, možná bychom metlu jako fakt zakamuflali do toho. Už mám teď sám, metla to bral nemile, bude to stát prachy debile, uklízet si budeš, už mám teď sám. Jo, necháme jenom první půlku, necháme první půlku. A proč je ve vzduchu, metla se škrabývá. Tak teďko musíme asi metlovi trošku pomoct, tady s tím míhá teda. Píčík už se ozývá. Já to neumím udělat, čere, nechcete mi tě někdo nahrajte to, prosím vás, všichni to nahrajte, děkuju, nahrajte tomu, pošlete mi to, a já to tam nějak do toho narvu. Abych si potřeboval stoupnout, a potřebuji se držet za varlata. Jednou takhle v pondělí, když píše Vojta Metlovi, zjistil, že má na svém účtu bán. Metla to bral nemile, bude to stát prachy debile, uklízet si budeš už odteď sám. Otázka, proč je ve vzduchu, metla se škrábe na uchu a Vojta uvnitř tiše umírá. Teď pičován je na páse, s vidinou práce na kase, metlu v pičí už se ozývá. Hrozně dobrý. Musíme se, jak to zní. Abych si potřeboval stoupnout. A potřebuji se držet za varlata. Mám to tam nechat, ty vole. To tam nemůže nechat, ty vole. Dobrý, teď naspíváme ještě ty nový texty, co jsme si udělali. DMCA, TOSK, Twitch partnery, ptákem pleská. Má tam být banem, jo? A říkám si, jestli není lepší ptákem. Přátelé, víte co? Vy mi asi s tím budete muset pomoct. Ono to dopadne tak, že vy mi to všichni budete muset zaspívat a já vás tak pak tady dám třeba 50 pod sebe a ono to bude mít koule. A ještě potřebuji od někoho poslat ty klipy, to znamená nějaký Vojtovo a ty čuráku, nějaký cože a tak dále, jo? Tak, ty debílku. Tak, ty debílku. Tak, ty debílku. Jsi to nepřekombi? Já nevím, proč ne? Jako to A by bylo dobrý na Nekopara, no počkej. Jakože takhle, jo? Jo, to je pravda. Hovno, to je lepší ještě. Kamu, já ho použiju jako vokál na všechny A, že jo? Ten přechod je 1, 2, 3, 4. Tak já nějaký stáhnu, no. Možná jo. George Clinton.
OK, proč ne? Tak tam bude George Clinton, not bad. Počkej, slyšíme, co tam sedí. Jo. Koupím si mekáč k obědu. OK, Bill Clinton, ty vole, nebo George Clinton. Nevím, kde je George Clinton, ale si ho tam nechám. Hrdinovo, já to nezvládám. To jo, to tam dám, to tam určitě přijde. Já si to zrychle, možná se tam narve. Melichar se usmívá, no, takhle. Nic nedává. Melichar se usmívá, vyupříval normí sneda... Takhle. Jsi ten kůň na konci, trůvle, jdu si najít koně. Vteřinu, má tady někdo koně? Se mi líbí, to si dovedu představit. Jasně, mám to. Mám koně, dobrý, mám koně. Mám koně, už nemusíte hledat koně nikdo. Jsi kůň. Já dám to, ty kopita úplně na začátek, čum. Jsi musel stoupnout, co se držet za varlata. Jednou takhle pondělí. To se vás tam sedí. Prásk bičem, true, ty vole, whip. Je to tady, mám to, I got it. Teď bičován je na páse s vidinou prát. Přesně takhle. Já mám nějaký žaludov, cože? Prosím vás. Žalud už se raduje. S těma echama, to je bomba, vole. Žalud už se raduje, jak na ban zareaguje. Herdin. Kamo, to je strašně dobrý. A když ty Melichara teda, když už jsme to udělali pro ty dva, tak musíme i Melichara, no. Okej. Okay. Se usmívá, viewer countu nabývá, moje lupit za den streamera. Počkej, je to volec Flyga? No tady, na to není poznat. Melichar se usmívá, viewer countu nabývá, a viewer countu nabývá, moje lupit. Hele, teoreticky to možná je hotový, jako co se s ním budu srát, když jsem dělal žalud song. Reálně si to nikdo poslouchat nebude, že jo? Nebo pouštět, nebude. Tak já nakonec ještě jenom to natočím, že má Undman, no. Co zkusit jen rychle prsknout ještě jednou ten hospodský referent bez instrumentálu. Na úplný konec, tak to dáme do titulku. To bude přes titulky, bude jenom ten hospodský šajt. Počkej, on už má za Undman? Aha. Počkej, on už má zase Sunban? Aha. Takhle ne. No počkej, tak já si vezmu tady všechny ty sbory, co tady máme teda. Jenom ty sbory. Sbory only. Dáme tady jakhle to, za to, jenom prostě takhle. DMCA, nekopara, N-word lista radovaná, LGBT. Takhle se dělá content, do píči. Jak to mám pojmenovat teda? Já to chci exportovat. Agrabanus, jo? Dobře. Bangraelus je asi lepší, no. A hoši, Bangraelus je lepší. Bangraelus je lepší, už je tam jakože bang, jakože ještě kovboj, víš co? Jo, no, děkuju. Bangraelus it is. Artist, Never Die featuring Highset. Vás tady všechny psát nemůžu. Je to druhý song z našeho alba Filcky v pleši. Jo? OK, export. Čede, já vám tleskám, dobrá práce. V hnědem zpěvník v zpěvníku už za měsíc ve všech dobrých knihkupectvích. Well fucking done. DMCA!